Kluci, zdravím vás a přeju vám hodně štěstí do zítřejších zápasů. Snad to všechno zvládnete. A držte palce i nám, ať to zvládneme i my. Krásný odpál do zadního, prostě on ti ten kauč ti poví, jestli máš vidět, nebo když ti poví blbě, my ho potom zbušíme, jo? To už ti to neřek, jo? Co bude teď? Teď bude oběd. Praha! Sába Praha!